Členové Samurai Fight klubu se zúčastnili mistrovství světa. Letos v Rakousku, kde se ho zúčastnilo také 26 zemí a více jak 1300 závodníků. Já už mám teď u mikrofonu hlavního trenéra, pana Václava Koláře. Pojďme ke složení toho vašeho týmu. Kolik členů letos vyjelo? Tak vyjeli 3 závodníci společně se 3 trenérama. A tyhle závodníci se zúčastnili jak ringových disciplín v kickboxu, tak tatami disciplín kickboxu. A pojďme ještě říct ty jednotlivé disciplíny. Tak byla to K1, kick light a light contact. K1 vlastně plný kontakt a kick light a light contact jsou polokontakty. Vám se ale dařilo, proto jsme tady dneska hlavně s naší kamerou. Pojďme tedy říct, co jste si přivezli z těch závodů. Tak dařilo se nám hodně, všichni 3 závodníci získali titul mistra světa a pás šampiona a z dalších disciplín si dovezli stříbrnou medaili a 2 bronzový, takže celkem 7 medailí. Pojďme ještě našim divákům říct, co máte před sebou, co vás čeká. V letošním roce nevím, ale možná v tom následujícím. No ještě nás čeká teď mistrovství České republiky, takže vrchol v České republice a další rok 100% zase nějaký světový pohár, evropský pohár, cíl je určitě veliký, takže uvidíme, co nám situace dovolí. Zúčastnit se tak prestižní soutěže a vůbec vést tento sport na tak vysoké úrovni by asi nešlo bez nějakých podporovatelů nebo sponzorů, je to tak? Je to tak, chtěli bychom především poděkovat Národní sportovní agentuře, Karlovarskému kraji, městu Chodov a městu Nejdek. Abychom ještě mohli říct, jak jsi dopadl, co jsi si ze soutěže odvezl? Tak ze soutěže jsem si odvezl 2. a 3. místo. Jaké jsou tvoje cíle do budoucna? Moje cíle je stát se mistrem světa a obecně vyhrávat závody. U mikrofonu teď mám samotné vítěze. Kluci, představte se nám. Já jsem Johnny. Já jsem Krištof Švárc. A já jsem Matyáš. Vy za sebou máte opravdu krásné výsledky vyhrát mistrovství světa. Já myslím, že to je velká radost. Tak nám pověz, v jaké kategorii si konkrétně ty soutěžil. V juniorech -71 kg, v lightu, v kiku a v kajnice. A všechno jsou zlaté medaile? V kajnice jsem 3., v lightu jsem 1. a v kiku jsem 2. Kluci, vy? Já jsem zápasil v kick lightu a v light kontaktu. V kicklightu jsem byl 1. a v light kontaktu 3. A já jsem zápasil v kicklightu a v light kontaktu a v kicklightu jsem byl 1. a v light kontaktu 3. A já bych se ještě zeptala, který soupeř byl pro vás ten nejtěžší, z jaké byl země? Asi o 3. v kajednice, byl to Srb, ten byl asi nejtěžší. U mě to byl 1. zápas v kicklightu, ten byl z Holandska. U mě to byl asi ve finále Němec. Výborně. My už jsme s vámi točili rozhovor zhruba 3 roky zpátky, v roce 2018. Já myslím, že zrovna ty jsi vyhrál mistrovství Evropy, je to tak? A tenkrát si nám řekl, že tvojí ambicí je stát se mistrem světa. To se ti teda teďka povedlo v tvé kategorii. Tak jaké teď můžou být další cíle? No, tak další cíle budou asi dále vyhrávat závody a nějaký další úspěchy. Kluci, já bych se ještě vás, starších, možná zeptala, jak je náročné připravit se na takové mistrovství světa. Je to náročné, skloubit to se školou, se vším. Ale dá se to, když se chce. Musí se trénovat denně, třeba fyzička? Musí. Já souhlasím, že není to nejlehčí se školou a tak, ale všechno jde, když se chce. Výborně, já vám moc krát děkuji a budeme držet zase palce na další úspěchy.